si ukážeme pokus na šíření zvuku v různých prostředích, budeme na to potřebovat provázek, vidličku a lžíci. Teď vidličkou cinkneme do lžíce a zvuk se šíří prostřednictvím vzduchu. A teď zase, a teď si dá dobrovolník provázek uším, cinkneme zase. A zvuk se šíří tentokrát provázkem, protože je to jiné prostředí. Bylo tam rozdíl. Jo.